Dobré odpoledne, dámy a pánové. Dovolte, abych vás přivítal na dnešním webcastu, kde bychom s vámi rádi sdíleli informace o dotačních programech Aplikace a Trend a dalších možnostech financování inovačních aktivit, zaměřených nejenom na výzkum vývoj, ale i na navazující aplikační programy. A než se pustíme do toho přehledu, tak bych se rád představil. Moje jméno je Martin Schindler, jsem manažerem v týmu dotací a pobídek. A na úvod bych řekl, že v téhle turbulentní dotační době máme opravdu poměrně dost práce, jelikož je k dispozici hodně dotačních programů a tenhle vlastně je součástí našich technických webcastů, kde se vás snažíme seznámit s různými dotačními programy, na co jsou ty programy zaměřené, jaké projekty můžou být financovatelné, jaké jsou nejenom benefity v podobě té přijaté dotace, ale jaké jsou i závazky, podmínky a tak dále. A dneska právě bychom se podívali na vlajkové lodě těch dotačních programů, které jsou zaměřeny právě na výzkum a vývoj. Než se podíváme na ten základní přehled, jaké dotační programy anebo obecně veřejná podpora je k dispozici v oblasti výzkumu a vývoje, tak bych tu oblast výzkumu a vývoje zasadil do nějakého prostředí. Proč by vlastně tyhle aktivity s vyšší přidanou hodnotou by měly být podporovány? No, v podstatě ta odpověď se skrývá už v té otázce. Česká republika vytvořila před několika lety takzvanou inovační strategii České republiky, kdy opravdu chce a hodlá a zároveň podporuje tyhle aktivity s vyšší přidanou hodnotou, mezi které patří právě výzkum a vývoj a navazující inovační aktivity. A v rámci této inovační strategie chce podporovat vědu, výzkum a inovace obecně. Váže se k tomu jeden z pilířů té inovační strategie, který se právě zabývá financováním a hodnocením výzkumu a vývoje. A v rámci tohoto pilíře jsou definovány jednotlivé kroky, které by právě měly vést k financování podnikatelských i jiných subjektů v rámci výzkumu a vývoje a tím tedy i motivovat tyto subjekty v rozšíření těchto typů aktivit. V té inovační strategii to asi není úplně důležité, ale jsou tam samozřejmě nějaké měřitelné jednotky, kdy poměr výdajů na výzkum vývoj vůči HDP by měl v roce 2025 činit 2,5%, v roce 33%, takže to jsou nějaké takové makroekonomické cíle té inovační strategie. Vycházeli jsme někde z 1,6% v roce 2018, takže to jenom tak pro zajímavost. A ty nástroje řešení, jak vlastně motivovat a podporovat hlavně podnikatelský sektor k realizaci výzkumu a vývoje a těch aktivit s vyšší přidanou hodnotou, těch je několik. Jednak jsou to národní programy podpory výzkumu a vývoje, to je hlavně Technologická agentura České republiky, jaké programy jsou k dispozici, za chvíli řeknu, mezi ně právě patří ten trend, o kterém se dnes budeme bavit. Dále jsou to operační programy financované z strukturálních fondů Evropské unie v období 2021 až 2027, kde je opět zase výrazné zaměření na tu oblast vědy a výzkumu. A další možností, jak financovat vývoj aktivity, je čerpání přímo z programů, které jsou vyhlašovány Evropskou komisí. A vlastně ta inovační strategie České republiky si klade za cíl motivovat podnikatelské subjekty, jiné subjekty, aby byly více účastny v tom horizonu. Jaká je situace, jaké jsou reálné podmínky, taky krátce zmíním. A v neposlední řadě je dána tou inovační strategií motivace nebo zvýšení motivace podnikatelských subjektů využíváním daňových odpočtů. Tam ta situace je taky trošku specifická, kdy my v tuhle chvíli vnímáme, že ta atmosféra a přístup ze strany finančních úřadů, řekněme, není negativní ve vztahu k podnikatelským subjektům, pokud uplatňují náklady na výzkum vývoj. Takže to určitě vnímáme, že se daří v rámci té inovační strategie. No a jako poslední bod je tady zákon o investičních pobídkách ve vazbě na pobídky spojené s výzkumem a vývojem. V rámci investičních pobídek je také možné financovat takzvaná technologická centra, znamená nějakou infrastrukturu potřebnou výzkumu a vývoji. A zároveň ten zákon o investičních pobídkách definuje i takzvanou přidanou hodnotu některých investic, které jsou relevantní i pro klasické investiční pobídky, které je nutné v některých regionech splnit. Teď se pojďme podívat na základní přehled o těch dotačních programů, které jsou k dispozici na podporu výzkumu a vývoje. Mluvili jsme tady o Technologické agentuře České republiky. Tam je k dispozici hned několik programů.
tou vlajkovou lodí a detailními podmínkami a dalšími informacemi se budeme zabývat na následujících slajdech, je program Trend technologičtí lídři. Vedle tady toho programu Trend technologičtí lídři je ještě program Trend pro nováčky, který podporuje ty začínající podniky, které v podstatě nemají zkušenosti s žádným čerpáním veřejné podpory na výzkum vývoj, a ta výzva by měla být k dispozici někdy na podzim, tomhle přehledu zatím není. Nicméně ten trend, který je teď vyhlášen, tak je orientován na podporu výzkumu vývoje těch podnikatelských subjektů, které už mají nějakou zkušenost s realizací vývojových aktivit a podporuje jejich, řekněme, zintenzivnění a další spolupráci třeba s dalšími subjekty a tak dále. Ta hlavní výzva, která je vyhlášena, je vlastně hned na tom prvním řádku, kdy v minulém týdnu byl zahájen příjem žádostí, který bude probíhat do poloviny června. Vedle té hlavní výzvy je k dispozici ještě vedlejší výzva, která se zaměřuje na výzkum vývoj v oblasti 5G technologií a vyšších. Tato, řekněme, podvýzva v rámci toho trendu je také otevřená, také probíhá příjem žádostí a pro zajímavost tyhle peníze jdou už z několikrát skloňovaného národního plánu obnovy. Dále potom v rámci Technologické agentury České republiky jsou k dispozici tzv. Rezortní programy, které jsou vždy zaměřeny na konkrétní téma. Ten trend, který je vyhlášen, tak tam vlastně mohou být podány vývojové projekty, které nejsou nějakým způsobem oborově zaměřeny, a může soutěžit IT projekt s projektem, kde vzniká nový produkt v rámci zpracovatelského průmyslu, kdežto v těch rezortních programech, jako je Doprava 2020, Prostředí pro život TETA, tak tam je to hodně oborově zaměřeno a v podstatě mohou být podány pouze takové projekty, které nějakým způsobem ladí s tím zadáním a s tím názvem. Je tam Doprava 2020, což jak název napovídá, je to na výzkum vývoj v oblasti dopravy, udržitelnost, bezpečnost a tak dál. Prostředí pro život je naopak na zvyšování kvality životního prostředí a udržitelnosti využívání přírodních zdrojů. A program TETA je na podporu výzkumu vývoje v oblasti energetiky. Jak je vidět, tak Technologická agentura České republiky se v tuhle chvíli opravdu nenudí. Všechny ty výzvy jsou buď to v běhu a probíhá příjem žádostí, nebo v blízké době bude zahájen. Takže určitě vhodná doba projekty a vývoje řešit prostřednictvím Technologické agentury České republiky. Ty termíny, které v tom pravém sloupečku vidíme, tak byly drobně zpožděny. Ty výzvy měly být již vyhlášeny v předchozích měsících, nicméně s ohledem na aktuální situaci, kdy nebyl schválen státní rozpočet na další rok a bylo tzv. Rozpočtové provizorium, tak ty výzvy byly odloženy, nicméně teď už nic nebrání tomu, aby opravdu ten příjem žádostí probíhal a také probíhá. A druhým nejvyužívanějším nebo nejznámějším programem, který tady k dispozici je, možná bych řekl, že je na tom prvním místě pomyslném, tak je operační program Technologie a aplikace pro konkurenceschopnost. A to jsou ty velké peníze, které k nám směřují z těch strukturálních fondů z Evropské unie. To znamená, jsou to evropské peníze, nicméně jsou rozdělovány na národní úrovni v rámci toho operačního programu. Je to nástupce toho OPIKu, jak jsme byli zvyklí v těch předchozích obdobích. A na podporu výzkumu a vývoje tady máme program aplikace, který je víceméně skoro stejný nebo hodně podobný jako program Trend. Těmi odlišnostmi se budeme zabývat na následujících slajdech a podporuje v podstatě výzkum vývoj v různých oblastech bez nějakého konkrétního zaměření. To má zase, může to být IT projekt, může to být zpracovatelský průmysl, může to být energetika. Jo, tam není to zaměřeno na konkrétní segment. S tím, že ty rozdíly si potom řekneme, jak lokalita, tak nějaký výpočet, rotace a tak dál, kdy u těch aplikací jsme předpokládali, že ta výzva bude vyhlášena v květnu, nicméně pár dní stará informace říká z ministerstva, že ty výzvy zase jsou trošku opožděny s ohledem na vyjednávání o operačním programu s Evropskou komisí a plánuje se vyhlášení avíza někdy v průběhu června, příjem žádostí přes léto od července až někdy do průběhu podzimu. Takže s tím asi takhle, nechci říct, můžeme počítat, ale vypadá to tak, že by to tak mohlo vypadat, ten příjem žádostí. Doplňujícími programy jsou programy Potenciál inovace. Ten program Potenciál umožňuje podnikatelským subjektům financovat zavádění či rozšíření vlastních vývojových kapacit, těch infrastrukturálních, to znamená budova, vybavení, technologie, prostě to, co je potřeba k realizaci těch vývojových aktivit. Tady u toho programu si budeme muset počkat až na rok 2023. V tomto roce v plánu vyhlášení není.
Kde ale naopak s vyhlášením trošku počítáme, tak je program inovace, který není úplně zaměřený na podporu těch operativních nákladů související s výzkumem a vývojem, ale je možné v rámci něj pořídit nebo financovat pořízení výrobních technologií, kde se do výroby zavádějí inovativní produkty, znamená produkty, které nějakým způsobem jsou výsledkem právě těch výzkumně vývojových aktivit. A tam počítáme, že tento program bude vyhlášen ve stejném termínu jako ten program aplikace. To znamená, podnikatelské subjekty, které plánují nějaké inovativní investice, zavádění nových výrobků do sériové výroby, tak mohou počítat, že ten program inovace bude otevřen. Pravděpodobně nebude k dispozici klasickým těm velkým podnikům. Uvidíme, jak tam budou takové ty midcapy a small midcapy, jak tohle bude definováno. Další podoblastí je program Horizon Europe. To jsou programy, které jsou k dispozici v rámci celé Evropy a jsou to programy, které jsou vypisovány přímo Evropskou komisí a jednotlivými organizacemi, které pod Evropskou komisí působí. Tam opravdu je soutěž napříč celou Evropou a případný projekt podávaný by měl mít přeshraniční dopad. Je to taková špička ledovce těch vývojových aktivit v rámci celé Evropy a zpravidla tam musí vznikat i nějaké mezinárodní konzorcium žadatelů. Takže taky je to možnost, nicméně je to spíš takový holub na střeše, když se s našimi klienty o tom bavíme a známe vlastně i ten success rate tady u těch žádostí, takže obvykle z těch diskuzí potom vyplývá, že jsou k dispozici asi dosažitelnější cesty, jak na nějaké peníze si žánout, ale určitě i tohle je doplňující nástroj, jak financovat výzkumně vývojové aktivity, zvlášť pokud jsou nějakým způsobem, řekněme, ojedinělé, výjimečné a tak dále. Vhodným doplňkem na financování výzkumu vývoje jsou daňové odpočty a někdy teda nejenom doplňkem, ale jedinou, řekněme, možností, jak financovat výzkum vývoj, protože je to taková operativní cesta, jak financovat ten běžný výzkum vývoj, který vede do těch slepých uliček. Nejsou tam žádné závazné ukazatele, že by se muselo dosáhnout nějakého výstupu jako prototypu a tak dále. Takže určitě dobrá varianta. Zde to není o té finanční podpoře v rámci dotace, ale je to nějaké úspoře na dani. Má z každého milion utraceného na výzkum vývoj firma uspoří 19% na nezaplacené daně z příjmu právnických osob. Pak jsou tady i technologická centra v rámci investičních pobídek, což je alternativa v podstatě k programu Potenciál. Je to zaměřeno na investice související s výzkumem a vývojem, to znamená vznik nějakých vlastních vývojových kapacit. A je tam zase sleva na dani po nějaké určité období, plus je tam dotace na nově vytvořená pracovní místa, plus dotace na vzdělávání těch vytvořených nových pracovních míst. Ty investiční pobídky jsou teda hlavně o velkých investičních projektech, kde jsou nějaká daná minima celkové investice a zpravidla tam musí docházet k vytvoření nových pracovních míst. Tak, pojďme se nyní podívat na ty dva hlavní programy, o kterých se dnes chceme bavit. Oni mají mnoho společného. Jak jsem říkal, jsou skoro stejné. Na tomhle slajdu vidíme to, co je pro ně opravdu stejné. Oba dva se zaměřují právě na ty provozní náklady, takzvané ty OPEXy, spojené s výzkumem a vývojem. A podporují jak ten průmyslový výzkum, tak ten experimentální vývoj. Zde bych jenom zmínil, jsou to takové slovička, které už jsou známy těm, kteří se v těch programech jako vyznají, jo, ale průmyslový výzkum, experimentální vývoj, obě dvě ty aktivity, je to aplikační vývoj. Není to ten základní výzkum, vývoj, který realizují hlavně výzkumné organizace a vysoké školy. Opravdu průmyslový výzkum, experimentální vývoj, to je aplikační vývoj, který probíhá ve firmách, někdy teda v součinnosti s nějakým dalším zapojeným subjektem, třeba z těch výzkumných organizací, ale opravdu to není ten základní výzkum, takže nebát se tady těch termínů. Způsobilé náklady. Taky asi nebude překvapením, že majoritu vždy tvoří mzdy těch vlastních zaměstnanců, kteří se na tom vývoji podílejí. To znamená nějaká konstrukce, laboratoř, prototypoví dělníci, to jsou typové pozice, které jsou podpořitelné, respektive jejich mzdy. Zmíním, že se jedná teda o vlastní zaměstnance, což třeba v oboru IT trošku narážíme na situace, kdy některé ty vývojové aktivity jsou realizovány prostřednictvím tzv. IČařů, to znamená formou služby. Ty nepatří tady do té kategorie mzdy a pojistné výzkumných pracovníků, ty patří do té kategorie smluvní výzkum, znamená teoreticky i nějaká forma spolupráce s IČaři v oboru IT, ale i třeba spolupráce s jinými organizacemi, podnikatelskými subjekty, lze financovat právě s tou kategorií smluvní výzkum, kam lze dát nějaké externí testování, externí příprava studií. Samozřejmě musíte vždycky mít nějakou souvislost s tím vývojovým projektem a s těmi aktivitami na výzkum vývoj.
Další kategorií způsobilých nákladů jsou náklady na přístroje, vybavení, ale formou odpisů. Ty programy nejsou na pořízení investic, nicméně investiční majetek lze financovat formou odpisů. Jo. Tady bych zmínil, že ten majetek by teda neměl být podpořený nějakou jinou dotací formou investice, pokud bychom chtěli zde uplatnit odpisy, ale možný je zařadit do rozpočtu, ty odpisy jsou. Pak jsou to další provozní náklady jako materiál na výrobu prototypu, taky typická rozpočtová položka, která se hodně používá. No a velmi lákavou rozpočtovou položkou jsou související režijní náklady. To znamená, vždycky s nějakým projektem je související nějaká režie, nějaké více náklady a ty je možné také financovat v rámci těchto programů zpravidla nějakým flat ratem, nějakým procentem. To znamená, není potřeba každý materiál, každou tušku, každý nějaký operativní náklad tak evidovat zvlášť, ale je to dáno vždycky tím procentem. Co se týče výše podpory, tak je tady takový široký rozsah 25 až 70%. Je to vždy podle velikosti žadatele, to znamená malý, střední a velký podnik, je tam jiná míra podpory a zároveň je tam jiná míra podpory na ten průmyslový výzkum a experimentální vývoj. Kdybych měl říct, kolik vlastně procent je to pro každou kategorii velikosti podniku, tak z naší zkušenosti, pokud tam není další spolupráce s nějakou univerzitou a tak dál, tak velký podnik cca 30 až 35%, střední podnik 40 až 45%, malý podnik 50 až 55%, přičemž kdyby tam náhodou byla spolupráce s nějakým dalším subjektem nebo výzkumnou organizací, tak je tam bonifikace dalších 15%. Jo. Takže je to v tomhle rozptylu 25 až 60% pro konkrétní určení, jaká míra dotace, je třeba vědět, kdo žádá, s kým žádá, jaké jsou aktivity toho projektu. No a jak jsem říkal, příjemci podpory malé, středně velké podniky mohou žádat. Je tam jen podmínka, že musí mít minimálně dvouletou podnikatelskou historii, musí tedy, to zde napsáno není, ale musí projít ekonomickým ratingem, nesmí to být podnik v obtížích dle definice Evropské komise. Takže to jsou základní podmínky těch dotačních programů, které jsou stejné. Teď se pojďme podívat na ty rozdílnosti. V těch jednotlivých řádcích uvádíme, jaký je rozdíl mezi tím programem Trend a aplikace. Ten Trend, jak jsme říkali na začátku, jsou národní peníze, Technologická agentura České republiky, aplikace jsou ty evropské peníze v rámci strukturálních fondů. Co se týče časování, tak Trend ten již byl vyhlášen a od 28. dubna probíhá všem žádostí do poloviny června, to má tam i nejvyšší čas se těmi projekty zabývat a v podstatě ty, které nejsou ještě v přípravě, tak by měli co nejdříve začít. U těch aplikací, jak jsem říkal, počítali jsme trošičku s květnem, nicméně došlo k nějakému odložení a nyní počítáme červenec 2022, kdy bude vyhlášena výzva, příjem žádostí červenec, srpen, září, říjen, tady tohle období se dá asi předpokládat. Způsobilost nákladů znamená, od kdy mohou běžet náklady toho projektu, zde je taky rozdílnost. U toho Trendu ta způsobilost nákladů je daná tou výzvou na 1.1.2023, to znamená, podá se žádost o dotaci, ale až od 1.1.2023 mohou běžet náklady. Výhoda je v tom, že vlastně budete vědět, že ten projekt je podpořen od 1.1. lze počítat s tím, že ta dotace prostě je schválena. U aplikací je možné způsobilost nákladů nastavit už od data podání žádosti o dotaci. To znamená, příklad, podá se žádost 1.8.2022 a ty náklady můžou běžet už od 1.8.2022, přičemž samozřejmě je tam nějaká drobná, nebo je tam nějaké období nejistoty, kdy vlastně ještě se neví, že ten projekt bude schválen. Nicméně ty projekty, které začínají v tomhle období, už mohou opravdu počítat ze způsobilosti těch nákladů. Další rozdílnost spočívá v regionální způsobilosti. Trend je otevřen pro všechny podnikatelské subjekty na území České republiky, včetně Prahy. U aplikací jsou to území pouze mimo území hlavní města Prahy. Je to dáno tím, že Praha je prostě moc bohatá na to, aby si mohla žádat na peníze ze strukturálních fondů. Co se týče formy financování, míra dotace je stejná, výpočet, to jsme si řekli, nicméně, kdy ty peníze jsou k dispozici, tak v rámci Trendu to financování je formou ex ante, to znamená dopředu, vždy na každý rok řešení projektu. To znamená, startuje-li ten projekt 1.1.2023, končí třeba na konci roku 25, tak na každý rok řešení projektu 23, 24, 25, vždycky v lednu dostává finanční zálohu na rozpočet na ten konkrétní daný rok. Je tam nějaké plynulé cash flow. U těch aplikací je režim podpory ex post, to znamená vždy ty peníze až na konci a buď to až na konci projektu, kde se žádá o peníze
za celý ten projekt. Případně lze ten projekt etapizovat a vždycky po konci každé z etapy lze požádat o platbu, ale nejdřív vlastní peníze, pak až zpětně proplácené dotací. Co se týče minimální dotace, tak v tendru není stanovena maximální dotace 25 milionů korun. V aplikacích vycházíme tady z pravidel, které byly známy v té předchozí výzvě a nepočítáme, že by se nějak zásadně měnily. Tam je minimum 2 miliony korun, maximální dotace 100 milionů korun. Co se týče počtu žádostí, tak v trendu maximálně jeden projekt bez ohledu na velikost podniku. U aplikací malé střední podniky tři projekty, velké podniky pouze jeden. Co se týče plánovaných alokací, tak v trendu jsou alokovány 2 miliardy, relativně větší množství prostředků, než se očekávalo, protože v těch předchozích výzvách vlastně byla k dispozici vždycky 1 miliarda, nějaké peníze se tam jako potom dosypaly. Ale nyní jsou to 2 miliardy, v aplikacích jsou v plánu 4 miliardy. S těmi všemi informacemi, které tady uvádíme, tak souvisí i vlastně nějaká úspěšnost historická v těch programech, takzvaný success rate. Jak vidíme, tak v obou dvou těch programech je vysoké konkurenční prostředí. V tom trendu je vyšší, je to dáno tím, že je tam i ta Praha, je tam méně prostředků a je ten program možná trošku lákavější i s pohledem na to, kolik tam té administrativy související je, protože dlouhodobě vnímáme, že v trendu jsou příznivější administrativnější podmínky než v těch aplikacích. Dlouhodobě nebo historicky ta úspěšnost byla někde kolem 20%, má opravdu vysoce soutěžní prostředí. Těch aplikací, počítáme-li s alokací 4 miliardy, tak jak ministerstvo avizuje, tak lze předpokládat tu úspěšnost někde kolem 60%. Teoreticky 50%, protože těch žádostí tam bývalo za 7 až 8 miliard běžně. Takže, ale je tam přece jenom díky tomu, že tam je víc peněz a není tam ta Praha, tak je tam větší pravděpodobnost úspěchu. Co se týče omezení nějakých dalších, tak ten program Trend je hodně zaměřen na exportní potenciál projektu a v té žádosti se opravdu musí uvádět, jak ten výstup projektu ovlivní zvýšení pro exportního potenciálu té konkrétní firmy, která o dotaci žádá. To je potřeba splnit a nějakým způsobem modelovat i tržby plynoucí z toho exportu. U aplikací tam v tom novém programovém období počítáme s tím, že velké podniky budou moci žádat pouze v rámci spolupráce s MSP, s malým středním podnikem. Takže to jsou ty drobné rozdílnosti mezi těmito programy. Když se podíváme potom na to, jaké další dotační programy jsou k dispozici, tak opravdu se díváme, že je to široká paleta všech možných dotačních programů od různých poskytovatelů na různá témata. A tady jsme chtěli dokreslit tu situaci, že nejenom v rámci výzkumu a vývoje je z čeho vybírat. Čerstvá informace z dnešního dne, třeba v Národním plánu obnovy byla vyhlášena výzva na úsporu vody v podnicích, takže zajímavý téma. Živelně probíhá sběr žádostí v podpoře fotovoltaiky a jsou zde i další témata, které budou v nejbližších týdnech nebo měsících aktuální v tom smyslu, že relevantní výzvy budou vyhlášeny. Co se týče našeho zapojení nebo jak se snažíme našim klientům pomáhat, tak mimo ty naše technické webcasty, kde se snažíme vždycky sdílet ty klíčové informace, aby s nimi jste mohli dále pracovat, tak samozřejmě jsme k dispozici i na nějaké individuální bázi a jsme schopni se s vámi spojit a vaše záměry a investiční aktivity nebo i ty vývojové aktivity probrat individuálně v rámci nějakých diskuzí. V podstatě si říct, jestli má smysl nebo nemá smysl žádat o jaký typ dotace. Myslím si, že to úvodní posouzení, nějaká úvodní diskuze je klíčová pro definici nějakých dalších kroků, tak aby celý ten proces proběhl efektivně bez nějakých, řekněme, nedorozumění, zmatků a řekněme nepříjemných překvapení třeba. Takže ten úvod určitě doporučujeme promyslet a udělat jako pořádně. A pak samozřejmě, pokud tím výstupem je nějaké doporučení do nějakého programu jít a dát dohromady nějakou konkrétní dotační žádost, tak samozřejmě jsme schopni celým tím procesem vás provést a být vám nápomocni až po, řekněme, finální uzavření toho projektu, v které můžou nastat různé situace. Ať už jsou to nějaké změny, protože ty projekty jsou živé, nebo nějaké, řekněme, neuměrně vysoké očekávání od poskytovatele z hlediska dokumentace a tak dále. Takže určitě jsme k dispozici. Jak já, tak kolegové u nás v týmu, nebojte se kdykoliv na nás obrátit a budeme rádi s vámi konzultovat jakékoliv záměry, novinky, případně
jakékoliv diskuze. Děkuji za pozornost, náš čas se naplnil. Určitě, kdybyste měli jakékoliv dotazy, tak se neváhejte na nás obrátit a budeme se těšit na jedné z našich dalších akcí, kdy za 14 dní kolegové přijdou zase s technickým webcastem, který se bude týkat poměrně zajímavého tématu, a to je digitální podnik, digitalizace nejenom výrobních aktivit, ale právě i na těch nevýrobních, skladovacích a jiných dalších procesů ve firmě. Takže díky za pozornost, přeji hezký den a budu se těšit někdy v budoucnu na slyšenou nebo na viděnou.